Jelikož se blíží další díl Harryho Pottera, který nám naservírují v sobotu v televizi, tak jsem trochu podlehl, andalo mi to, abych se nepokusil i pro tento díl s názvem Vězeň z Azkabanu připravit tématické video. Dnes se ale musím přiznat, že to nebude tak úplně klasická Potterova hodinka. V naprosté většině případů se věnujeme pouze informacím, které jsou uvedeny v knihách. Dnes ovšem čerpám ze zajímavého článku, který uvádí za mě velmi zajímavou teorii, kterou bych s vámi chtěl probrat. Už teď řeknu, že bude několik věcí, které se budu snažit vyvracet, ovšem tím neříkám, že nemůže být pravdivá. Ostatně názor si jistě uděláte sami. Odkaz na celou teorii v českém překladu vám samozřejmě dávám dolů do popisku. Na stránce najdete rovněž odkaz na anglický originál. Teď už můžeme začít dnešní Potterovu hodinku. Ještě než začneme s hlavním tématem tohoto videa, velmi rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co od minula podpořili kanál pomocí tlačítka Super díky. Pokud se vám tvorba líbí, určitě nezapomeňte dát odběr, pokud chcete sledovat i nadále videa ze světa čar a kouzel. A nezapomeňte dát videu like. Z názvu vám samozřejmě jasné, čemu se budeme věnovat. Opravdu tak mocný, inteligentní, ale také vypočítavý člověk jako Albus Brugbal netušil, že Sirius Black je nevinný, nebo si to alespoň nemyslel? Pokud ano, proč tedy nechal takovou dobu Siriuse hnít za zdmi vězení? Měli bychom v rychlosti připomenout, co se vlastně stalo. K pánovi zla se skrze Severuse Snape dostala část vyřčené věštby, podle které se měl narodit chlapec, v jehož schopnostech bude Lorda Voldemorta porazit. Podle věštby samotný temný pán usoudil, že by mělo jít o Harryho Pottera, chlapce, který se měl narodit Lily a Jamesi Potterovým, členům Fénixova řádu. Jelikož si byl celý řád nebezpečí vědomý, vybrali proto ochranu ve formě Fidaliova zaklínadla, která měla zajistit manželům bezpečí. Díky tomuto kouzlu je vybrán strážce tajemství a ten, pokud jej nebude ochoten vyzradit, budou lidé jim chráněni skryti před kýmkoliv, kdo by je mohl ohrozit. Strážcem se měl stát Harryho kmotr a nejlepší přítel Jamese, Sirius. Když pak došlo k útoku v Godrikově dole a smrti Potterových, byl tak Sirius okamžitě zatčen a uvězněn. Byť, jak se dozvíme později, nic nespáchal. Byla mu připsána i vražda několika mudlů a Petra Pettigrewa, který byl jeho přítelem a dalším členem řádu. Skutečnost však byla taková, že na základě Siriusova nápadu bylo tajemství seřeno právě Petrovi, který už ale delší dobu spolupracoval se smrti Jedi. Věděl tedy Brumbal celou pravdu? Budu vždy popisovat část teorie a uvedu k ní svůj komentář. V úvodu autor píše nebo respektive mluví o variantě, kdy Brumbal nic nevěděl. Na tom samozřejmě svou teorii nestaví. Podle něj by v takovém případě byl Brumbal zaslepený lítostí, žalem a hněvem vůči Siriusovi a odmítal vyvolat spravedlivý soud. Je tomu totiž tak, že Sirius byl Bartemiusem s krkem téměř okamžitě poslán do Azkabanu a to skutečně bez řádného soudního řízení. Tady bych ale chtěl namítat, že existovalo mnoho očitých svědků, kteří potvrdili, že viděli muže vyhodit do povětří velkou část ulice hned poté, co se setkal s jiným kouzelníkem Pettigrewem. Ten vše narafičil skvěle a byl to ve skutečnosti on, kdo výbuch vyvolal. V rychlosti si uřízl prst, aby na místě zůstal důkaz u jeho skonu, přeměnil se v krysu a prchnul. Jenže nešlo jenom o tato svědectví. To, že vše bylo naopak, totiž v tu dobu skutečně nevěděl nikdo. Původní plán pozměnil právě Sirius a doporučil Jamesovi, aby kouzelné tajemství svěřil Petrovi. Mylně považoval za špeharemuse Lupina a tak vynechal i jednoho ze svých největších přátel. Nesvěřil se ani vůdci řádu Brumbálovi, který se dokonce předtím nabízel, že tajemství vezme na sebe. Navíc ministerstvo v tuto chvíli velmi tvrdě vystupovalo proti všem smrtijedům nebo napomáhačům pána zla, a tak ani to, že Sirius neměl vypálené znamení zla, nemusela být překážka pro usvědčení. Navíc sám Albus Brumbal potvrdil, že Sirius byl strážcem tajemství. Tady ale vyvstává otázka, zda o tom Brumbal alespoň nepochyboval. Teoreticky mohl Sirius se vyslechnout už dříve, než na konci Harryho třetího školního roku. Vždyť se dostal třeba k rozhovoru s Morfinem Gontem a ten byl konec konců odsouzen za několikanásobnou vraždu, kterou ale ve skutečnosti spáchal Tom Riddle. Dost možná byl ale Siriusův případ natolik medializován, že dovolit takový výslech by bylo pro ministerstvo riziko. Navíc bylo známo, že Brumbal a Sirius se znají, byli společně v řádu, a tak by mohl mít Brumbal snahu ovlivnit tady tento proces. Nebo měl Brumbal prostě jenom své důvody, proč nechtěl, aby byl Sirius na svobodě. Brumbal byl jedním z nejmocnějších a nejmoudřejších kouzelníků všech dob, a tak předpokládat, že mohl něco odhalit, je určitě na místě.
Teorie tak vychází z předpokladu, že Brumbál celou dobu tušil, že Sirius hnije v Azkabanu zbytečně, ale nepotřeboval, aby byl na svobodě. Podle ní by totiž byl Harry umístěn do opatrovnictví svého kmotra. Vyrůstal by v kouzelnickém světě, měl veškerou popularitu už od dětství a jen těžko by z něj vyrostl skromný chlapec, který pomalu zažil otroctví u rodiny Dursleyových. Navíc i Sirius byl poměrně pyšné povahy a to by určitě Harryho ovlivnilo. V Harrym by jistě zůstala touha pomstit své rodiče, ale určitě by celou situaci vnímal jinak, když by pravdu znal od dětství a nedozvěděl si ji až ve svých 11 letech. Brumbál tak mohl docílit toho, aby vyrůstal mimo všechno dění a podle této teorie z něj právě tak měl vychovat člověka, který bude schopný splnit úděl, který Harryho nakonec potkal v zapovězeném lese v jeho 17 letech. Získal obětavost, lásku a byl ochoten nabídnout svůj život, aby ochránil všechno, obránce hradu, vlastně celý kouzelnický svět. Udělal stejné gesto jako jeho matka, která ho chránila vlastním tělem. Na základě této teorie měl být tohle stavební kámen plánu Albuse Brumbála k poražení Voldemorta. Dává to ale vůbec smysl? První chci říci, že si nejsem úplně jistý na 100%, že by Harry byl automaticky svěřen Siriusovi, ale to je asi to nejmenší a nad tím to ani nechci spekulovat. Mám pocit, že to někde v té knížce nějakým způsobem napsané je, ale nějak si to nemůžu vybavit a nepodařilo se mi tu pasáž najít. Jinak ale, co se týče Harryho výchovy, opravdu mi ta teorie dává smysl. Jen těžko by se Harry stal stejným člověkem, kdyby vyrůstal v magickém světě, kde mnoho lidí opěvuje jeho jméno. Měl by všechno, Sirius byl bohatý i bez dědictví po Potterových a celkově by byl z Harryho úplně jiný člověk. Z tohoto hlediska si myslím, že by teorie opravdu smysl dávala. S čím mám ale větší problém je to, že by Brumbál opravdu vytvořil až tak dalekosáhlý plán. I kdyby tušil, že Sirius je nevinný, spíš by ho nedokázal osvobodit díky byrokracii a v podstatě žádným důkazům, které by svědčily v jeho prospěch. Navíc později byl ochotný školu zabezpečit mnoha opatřeními, aby ji před Siriusem ochránil. Byl ochoten přistoupit dokonce i na přítomnost mozkomorů, kterou po něm vyžadovalo ministerstvo. Zrovna tohle by možná bez obav o bezpečnost nedovolil. Navíc Albus Brumbál v době, kdy Sirius putoval do Azkabanu, ještě neměl dost pravděpodobně svou teorii o vitálech domyšlenou. Sám uvedl, že jistotu měl až v momentě, kdy viděl deník Toma Redla a slyšel Harryho popsat jeho schopnosti. Dost možná netušil, co přesně zachránilo Voldemorta při alespoň nuzném životě. Vždyť se skrýval dlouhá léta daleko od Británie a ani to neměl jak prozkoumat. A byť by Harry vyrůstal u Dursleyových, nemohl Brumbál tušit, jestli z něj vyroste člověk, který bude schopen zvládnout tak náročný plán, byť to předpovídala věštba. Nicméně u Albuse Brumbála si opravdu nemůžeme být jistí. A mně osobně tady tato teorie nasadila brouka do hlavy. On dokázal vytvořit mnoho kliček, plánů a intrik, aby docílil svého. Jestli ale mohl být až tak vypočítavý, jak naznačuje tato teorie, to vlastně asi nechám na vás. Já doufám, že se vám dnešní video, které bylo, řekl bych, trošku netradiční, líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, když dáte like. Samozřejmě odkaz na teorie máte dole v popisku a myslím si, že na další dobu se asi něčemu takovému teď věnovat nebudu. Jednoduše, protože málo kdy narazím na něco, co by mě osobně samotného nějak zvlášť zaujalo, ale tohle mi přišlo vážně zajímavé a na většinu teorií relativně i promyšlené. Jaký na to máte názor vy, to si rád přečtu dole v komentářích a budu úplně nejšťastnější, pokud se zase v budoucnu setkáme u dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě jiného videa nad našem kanálem. Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.